Krásný den, vážení diváci. Dneska vás vítám u našeho dalšího videa. A tentokrát dneska si budeme povídat s malíři. Ale nejenom obyčejnými malíři, ale malíři, kteří malují kolektivní vědomí. A dokonce si budeme povídat o zajímavém směru, který se jmenuje procesismus. A je to český unikát a dokonce unikát v rukou těchto dvou pánů. Já je vítám a doufám, ahoj, že se nám představí sami. Ahoj. Ahoj, já jsem Václav Kováš. A já jsem Adam Vinzor. Tak. Děkujeme za pozvání. Kluci, když jsme si o tom povídali, to je úplně neuvěřitelné. Řekněte nám nejdřív, co si vlastně pod tím, když malujete kolektivní vědomí, co si pod tom máme vůbec představit a jak to vlastně vzniklo ve vašem podání? Jasně. Chopme se slova. On ten vývoj vlastně chviličku trval. Nebylo to tak, že bychom si to úplně jako vymysleli, spíš to k nám tak nějak přišlo. A když se zkusím zestručnit ten příběh, tak my v době covidový, tak já jsem zrušil výtvarnou školu, kterou jsem vybudoval a ved, protože jsem zjistil, že vlastně málo maluju a hodně učím a principáluju celou tu školu a vlastně jsem toužil se vrátit trošku víc k vlastní tvorbě. A abych ten ateliér vlastně jako využil, tak jsem si sem přizval dva kamarády, aby tady spolu bydleli. Že tady z těch učeben vznikly vlastně nějaký prostory. No a takhle jsme začali společně tady pobývat, natáčet různý videa, ať už výukový nebo různý zábavní pořady a tak, pomalování. A jeden večer jsme tady seděli a napadlo nás, když jsme tady tak popíjeli, tak nás napadlo, že tady byl zrovna takový velký obraz můj opřenej a napadlo nás, že kdybychom namalovali společně obraz a pak ho rozstříhali na malý kousky, tak bychom ho mohli prodat po těch kouskách a z toho poskládat docela nějaký peníze na zaplacení nájmu. A vlastně, nejdřív jsme se tomu jenom smáli, že to je vlastně úplná blbost, ale pak nás začalo bavit docela to rozvíjet a přišli jsme na to, že kdybychom takový obraz malovali, takže bylo dobrý ho namalovat ve spolupráci právě s divákama, kteří by ani netušili, že ho pak rozstříháme, abychom ten obraz opravdu naplnili vlastně spoustou různých jako individuálních jako detailů a tak. A vlastně ten obraz takhle vznikal vlastně ve spolupráci, dejme tomu, se stovkou diváků, kteří se tam různě protočili v jednom dlouhém streamu, který trval něco přes 70 hodin. A vlastně jsme zjistili, že děláme něco docela zajímavého, což jsme vlastně vůbec nevěděli, jak to dopadne, jestli to není úplná blbost, ale ve finále se ukázalo, že vlastně vzniklo něco, co má jako nějaký potenciály a přesahy. To bylo ještě chlup komplikovanější, protože my, když jsme to dodělali, my jsme ten stream jeli vlastně non-stop a střídali jsme se ve spánku, aby vždycky aspoň jeden člověk byl před plátnem a u počítače. Takže to bylo strašně náročné, když jsme to dodělali, tak jsme si řekli, že to byla taková kravina, že to jen tak opakovat nebudem. No a uběhly asi dva měsíce a světe div se, dostali jsme nabídku na to, aby jsme namalovali vlastně jednu stěnu v pražském módním ateliéru. A rozhodli jsme si, že to uděláme vlastně na stejném principu, že uděláme vysílání. Tentokrát jsme to malovali 100 hodin a budeme se ptát diváků, co byste nám přáli. A vznikl obraz, který měl vlastně něco navíc. Měl tam nějaké jako přesahy, které jsme tam původně ani neplánovali. A vlastně od tady toho našeho druhého obrazu, vlastně od stromu pozvání, jsme teprve si uvědomili, že malujeme něco, co vlastně nemá obdoby tady. A rozhodli jsme se v tom pokračovat a trošku to jako téma prozkoumat. Rozumím. Já kdybych to shrnul, protože jsem už o tom něco od vás načerpal, tak já vlastně za sebe jako laik si vlastně říkám jasně, vy vystoupíte na nějakém plátně, teda před nějaké plátno, před diváky a vlastně reálně malujete obraz a diváci do toho, co na tom plátně bude, do té scény i do těch vlastně jednotlivých příběhů, které se v tom plátně odehrávají, mohou ti diváci vstupovat. Přesně tak. Jo. Ono je to vlastně improvizovaná malba, dá se říct. Jako improvizovaný divadlo, tak je to improvizovaná malba. S tím, že opravdu, když stojíme před tím bílým plátnem na začátku, tak nevíme vlastně vůbec. Teď už to děláme tak, že máme nějaký téma, aby ty obrazy se furt neopakovaly, vlastně, aby tam nebyly ty stejné věci, tak teď vlastně si vybereme téma, který se snažíme prozkoumat. Takže vlastně poslední obraz, který jsme třeba malovali, tak byl o snu a to zadání byl sen. A spolu s divákama jsme zase na začátku vymýšleli, jak celý sen zpracovat, jak udělat vůbec koncept toho obrazu.
A když jsme teda našli nějakou souhru, tak jsme to namalovali vlastně ten základ a pak se tam dodávaly další a další prvky, další detaily a vlastně pořád se reaguje během celé té malby, tak mají diváci možnost do toho vstupovat a přicházet s novýma nápadama, které už jsou většinou pak reakcí na to, co tam je. A mnohdy se dělají ankety, protože to lze v tom živém vysílání zakládat ankety, takže třeba i o něčem, co není úplně jasný, tak se hlasuje. A já bych teda ještě dodal, že vlastně my jsme všechny ty obrazy doteďka malovali ve třech. Ještě s náma maloval Honza Simandl, který teď se trošku odklonil, protože se potřebuje víc věnovat nějaký solový činnosti a celkově i životu. A třeba se k nám obloučkem zase vrátí a případně zase možná se připojí i jiný malíři a tak, protože to je naprosto otevřený téma. Když se zabývám tím slovem procesisté nebo procesismus, to jste vymysleli, nebo je to nějaká složenina, jak to vlastně vzniklo? Mělo to taky nějaký jako další vývoj, jako všechno v našem životě. My jsme tomu nejdřív říkali brainstorm painting, to bylo vlastně to nejlepší, co jsme vymysleli hnedka po tom, co jsme namalovali ten první obraz. A už od začátku jsme si říkali, že to je taková kravina, že to nemůžeme takhle říkat, ale asi půl roku jsme to používali. Až potom vlastně přišel impuls, nebo takhle, když jsme už namalovali několikátý takovýhle obraz, tak jsme si říkali, že by se to zasloužilo možná nějaký lepší název než brainstorm painting, který se nedá ani vyslovit. A strašně dlouho jsme teda přemýšleli, jak to jinak pojmenovat. A protože vlastně ty obrazy, spíš než o ty samotné obrazy, nám jde o ten proces, o tu performance vzniku toho obrazu a zapojení těch lidí do toho díla, tak nás napadlo vlastně odvodit slovíčko proces, procesismus. A shodou náhod jsme zjistili, že to je ještě navíc nějaká stará antická filozofie, která se zaměřuje právě že na proces třeba zkoumání nebo myšlení. To znamená, že tady to slovíčko už tady bylo a my jsme si ho tak jako vypůjčili a použili ho v novém významu pro naše malování. A ještě to ismus, jednoduše proto, že jsou výtvarní izmy, impresionismus, kubismus, poissonismus, pointillismus. Jsme si říkali, že dlouho žádný ismus tady nebyl, takže už pro 21. století by se nějaký hodil. No. Takže jsme si dali procesismus. To znamená, že vzhledem k tomu, že, jak jste říkali, vlastně jste nenašli úplně něco podobného na světě, co teďka momentálně děláte, co ten procesismus vlastně ve vašich rukách je, tak se to dá vlastně označit za takový jako váš vynález. Je to vlastně, pochází to od vás? Jo, zároveň já koukám do toho displeje, že on za náma tady vykukuje vlastně manifest procesismu. Protože my jsme samozřejmě, když jsme vlastně definovali výtvarný směr, tak jsme sepsali i manifest, který je na našich stránkách k přečtení a tam vlastně celá ta myšlenka toho směru je v nějakých jako hezkých slovech jako zaonačená. A s tou světovou unikátností, tak to vlastně zejména Adam jako fakt pátral všude možně ve světě, jestli to někde jako nenajde. A vlastně nejblíž, co tomu jsme našli, tak je to, že třeba víc malířů zpracovává jeden obraz, ale není to v otevřeném procesu, ale je to vlastně třeba mají fotku a tu zpracovávají tři ve velkém pojetí. Takže jo, jeden na malé pozadí, další na malé vidičky, třetí na malé mraky, když to řeknu takhle zjednodušeně, takže to je nějaký kolektivní dílo. Potom samozřejmě se můžeme podívat i třeba do historie, kde byly nějaký ty umělecké cechy, kde se vlastně, což byla nějaká továrna vlastně na obrázky, malovali se jako, já nevím, svatý a Máří Magdaleny a podobně, kde vlastně taky pracovalo vícero lidí a mistr většinou domalovalo třeba jenom ten obličej. Ale nic z toho se nedá porovnat s tím, že opravdu vícero malířů maluje improvizovaně a zatahuje do toho diváky a vlastně to teď, co se teď odehrává. Jestli můžu ještě takový drobný příklad třeba toho, jak to funguje, tak v prvním obraze, když jsme malovali, tak nám tam lítala po ateliéru moucha, no to bylo v létě a ona občas lezla po objektivu kamery, takže diváci ji viděli. A pak v jeden okamžik, když jsem seděl vlastně před monitorem, tak ona se mi sedla jako na čelo. A to byl okamžik, kdy diváky to nadchlo a pojmenovali ji Hnáta. A tak tu Hnátu jsme samozřejmě museli namalovat do toho prvního obrazu taky. Takže tam je vlastně v rohu namalovaná moucha, která tam ale sedí jakoby na obraze. Takže tam jako realisticky znázorněná, že má i vržený stín jako na tom obraze. A vlastně takhle se nám vpisují do těch obrazů i aktuální dění toho času, který je. Jako třeba když bylo 17. listopadu, my jsme malovali obraz noční.
tak vlastně tam jsou jako pohozený klíče s příběžkem jako Včka, jakože s zvoněnými klíčema. A vlastně spousta, to tom by se dalo mluvit jako strašně dlouho, každý ten obraz má komentovanou prohlídku na skoro hodinu, takže takovýchhle detailů toho aktuálního dění je tam hrozně moc. A vlastně o tom to celý je jako nejvíc. Otevřít ten proces tomu, že necháme přicházet ty podněty ze všech možných stran a k tomu nám dost pomáhají vlastně ty technologie toho streamování. Já jenom upozorním, že diváci se určitě potom můžou podívat na váš web, kde jsou ty obrazy v náhledech a můžou si jako prostudovat. Takže jenom připomínám, k tomu se určitě ještě dostane. A chtěl jsem vlastně navázat na to, že on ten procesismus, tak jak vy popisujete ten proces tvorby toho díla, vlastně není to jenom o malíři a jeho vlastní inspiraci, ale vy jste nejenom inspirování sebe samým, ale vlastně všemi těmi diváky, protože ti do toho interaktivně vstupujou. A taky vlastně je tam velmi zajímavý prvek, kdy se, můžu si říct, jako tři profesionálové nebo dva profesionálové, kolik vás je u toho plátna, vlastně ještě vzájemně potřebujete shodnout a inspirujete se i vzájemně. To znamená, je tam jako několik vrstev, že to skutečně probíhá teď a tady. Takže je to vlastně v reálném procesu teď. Mhm. Je to tak a ono právě díky tady tomu procesu vznikají mnohovrstevnatá díla, která podle mě by asi jinak nešla jako složit. Respektive já znám spoustu malířů, znám několik malířů, kteří dělají třeba takovýhle komplexní malby, který jako mají v sobě spoustu skrytých jako příběhů, hádanek a podobně. Ale tím, že to je vlastně plánovaná malba, která vlastně pochází z jedné mysli, tak nemůže dosáhnout takové jako mnohovrstevnatosti toho, jako když do toho vstupuje stovky myslí. No tam pak vzniká ještě zajímavý efekt vlastně toho, že my něco namalujeme sice skrz ty podněty diváků, ale pak vlastně ty interpretace toho, co je namalovaného, přicházejí ještě jako další, že vlastně pak, když tam přistupují, třeba jsme malovali obraz o člověku, který je poskládaný, vlastně tam jsou archetypy, je to kotel lidí, uprostřed oheň a všude okolo jsou archetypy. Snažili jsme se tam pojmout vlastně celý lidství společně s diváky, takže všechny možné emoce a polohy člověčenství tam jsou. No a vlastně, když tam pak přistupují diváci, tak oni tam nacházejí spoustu ještě dalších jako příběhů, reakcí, těch postav mezi sebou a tak, který my vlastně jsme tam vědomě jako nedávali. To znamená, že tam jsou vrstvy, které opravdu jako komunikují ještě s každým tím divákem jako zvlášť. Což jsou hrozně zajímavý. A ještě to skládání toho obrazu teda, že vždycky, když tam přibyla nová postava, tak třeba se tam právě dohodily nějaký linky, které jsme vůbec nemohli nějak plánovat a vlastně samotný nás to pak hrozně jako bavilo. Já bych možná k tomu doplnil, že ono je fakt zajímavý sledovat. Vlastně takhle, ve chvíli, kdy člověk přestane lpět na té malbě a na tom svém egu, který by si chtěl jako prosadit nějakou svoji vizi a nechá to tak nějak jako vznikat samo tady a teď, tak se najednou pod těma rukama začnou objevovat věci, které my bychom nikdy nemohli naplánovat. A potom vlastně i vlastně díky tomu vznikají obrazy, ve kterých si každý může najít to svoje a nějak si interpretovat sám. Tak. Já můžu jenom potvrdit, co jsem si zhlédnul ty vaše obrazy, tak jsem měl opravdu pocit, že se odehrává příběh v mnoha různých podobách. A každý centimetr toho obrazu byl vlastně na samostatný příběh a já si tam vlastně opravdu rozehrával spoustu svých vlastních příběhů. No. Tak úplně jenom chci potvrdit, že ty obrazy nejenom působí, ale vlastně mě přijdou jako živé, že to jsou jako živá díla. Děkuji. Neustále vlastně hovoří něčím novým a možná i dokonce tím, co ten člověk v danou chvíli v tom životě žije, tak to si tam najde. Je to skvělý, tyhle ty reakce. My se o těch obrazech vlastně hrozně rádi bavíme s lidma, nejenom proto, že nám jako potvrzují, že ty obrazy jsou jako dobrý, ale vlastně spíš o tom, že můžeme vnímat ty přesahy a že nás to inspiruje pak pro jako další kroky vlastně v tom samotném procesismu, protože on to není jako uzavřený jako klíč, který bychom objevili, takhle to bude malovat, vezmeme téma, uděláme stream a namalujeme obraz, ale spíš vlastně během té komunikace s těmi lidma, tak ten vývoj jde pořád jako dál a dál a my myslíme, že jsme vlastně teprve úplně na začátku tohohle toho jako směru. A že teprve jako budou přicházet další a další jako možnosti, jak toho využívat. Jako bych jenom taková vsuvka, že vlastně nám přišel do života taky teď už kamarád animátor,
Pavel Sadílek, který vlastně vzal ten první obraz a celý ho rozanimoval, 200 animací, tak celý obraz vlastně v nějaký souhře se rozhejbal. A to je jenom vlastně ten obraz, který je už dávno hotový, my jsme mysleli, že už je za náma, tak vlastně ožívá úplně novým životem, protože ty animace jsou zase jako další nějaký umění a takhle postupně se třeba budou rozhýbávat všechny ty obrazy. Takže vlastně plus se budou ještě nazvučovat a podobně. A to nám dává pak ještě možnosti zase další, když budeme něco malovat, tak už můžeme kalkulovat s tím, že to bude mít ještě další přesahy. Takže takhle to jde furt dál a dál. A jak říkám, myslím, že jsme teprve na úplném začátku a jsme strašně zvědaví, až se to rozeběhne jako do světa, chopí se tohodle toho stylu vlastně další malíři, kteří budou takhle malovat. No. Že to nechcem pro sebe, ale chceme naopak, aby to ten směr jako takovej si získal svý jako následovníky i vlastně v rámci malířů, nejenom jako diváků. Slyšel jsem teďka, jak jste mluvili o tom egu, že člověk musí trošku jako upozadit sebe při tom malování, protože tam na to není sám. Jak se jako profesionální malíř, jako jste vy dva, vyrovnává opravdu reálně s tím, že stojí u plátna, dívá se na kolegu, co tam něco maluje a přicházejí ty myšlenky, abych tu nohu švihnul takhle, abych to udělal jinak. Děje se vám to? Je to něco, co tam jako tou hlavou běží? Hele, já teda nevidím kolegům do hlavy, mě teda to ani zase tak často nehoní hlavou, ale to vlastně Zahrada přání nebyl úplně tak jako náš první obraz, který bychom si zkusili vlastně namalovat. Ono úplně první pokusy vznikly už na začátku, když jsme začali spolu bydlet. Natáčeli jsme podcast s názvem Víno a štětky, ve kterém jsme ve čtyřech lidech řešili nějaký umělecký témata. A protože čtyři lidi byli docela dost na to, aby si povídali, tak jeden z té čtveřice vždycky maloval nějaký obraz, střídali jsme se u toho plátna a furt jsme si to přemalovávali a ty obrazy už někde jsou jako dávno zapomenutý. Nicméně byly to nějaké jako první pokusy, kde jsme se o tady to pokoušeli, takže ono to mělo i nějaký vývoj. Nebylo to takový, že bychom si jedno večera řekli, budeme namalovat společný obraz a namalovali jsme společný obraz. Mělo to asi nějaký takovýhle. Jo, já bych k tomu jako vlastně dodal, že když ty obrazy jsou vlastně zajímavý i tím, že se tam prolíná několik rukopisů. Ono většinou, když se na to lidi podívají, tak říkají, že to vypadá, že by to, jako, že to maloval jeden člověk, ale toho docílujeme hlavně tím, že my máme velmi omezenou paletu barev, že máme většinou čtyři barvy plus bílou, někdy tři barvy. A tím vlastně ten obraz získává jakou harmonii. A samozřejmě se snažíme pracovat tak, aby ten obraz fungoval jako celek. Ale zároveň pak, když už jako znáte ty naše soukromí obrazy, ty rukopisy, tak vidíte ty scény, že jsou opravdu tvořeny jinýma lidma. A mě to neskutečně baví. Takže vlastně spíš je to tak, že když si beru nějakou část obrazu, něco tam jdu vmalovávat, tak je to moje. A zároveň vím, že když něco vezme někdo z kolegů, tak se na to vlastně těším. Není to takový, jako, že já bych to chtěl udělat, že bych to udělal líp, ale naopak se vlastně těším, jak to v tom jeho podání bude vypadat. Že to je vlastně na tom ještě to jako zajímavé, že ta důvěra tam určitě je. No, my říkáme vždycky, že když se to nemaluje dobře, tak to bude vypadat dobře. A ve chvíli, kdy to nevypadá dobře, tak se ale nestydíme si to i říct, že to možná není ono. To určitě, my si to kritizujeme, to jako není to. To my jsme v této otevřený. Právě, že když si to kritizujeme, tak nám potom jako zvedá sledovanost a podobně, protože lidi mají rádi, když se to hádáme. Ale to je jenom tak jako spíš na odlehčení. Dobře, já jsem si teďka představoval, jak se malíři a dají a honí se s těma paletama a mrskají po sobě. Ono byste se divili, jo, ale ono jako, my si dokážeme pohádat i o stínu oranžový, jo. O, super. Jo, bylo tam pár nějakých takových jako okamžiků už v tom, protože třeba vlastně, když se zpracovávají takhle velký obrazy, tak aby to jako dobře fungovalo, tak tam jsou zásadní třeba zdroje světla. Takže my vlastně určíme nějaký zdroje světla v tom obraze hlavní a pak, když se tam něco zanáší, tak aby to vrhalo dobře stín, nebylo dobře nasvícený, aby to fungovalo s tím celkem, tak vlastně tohle to se tam řeší a třeba jsme dělali obraz noční. Jo, noční, tak tam je taková lampička prostě nad stolem spisovatele. A že ta se přemalovávala jako několikrát a všichni jsme ji postupně přemalovávali. No. A pak už dokonce, když už byla úplně jako hotová, že už jsme hladili úplně jiné věci, tak přišel Honza s tím, že se mu to nelíbí, že to chce zase jinak. Což byla poslední jako verze, byla moje zrovna. A už jsem fakt říkal, to už je fakt dobrý. A on to musel nutně přemalovat, abych já to zase skritizoval a on to musel vrátit do toho původního stavu. Takže no. Takové věci tam občas proběhnou, ale je jich docela málo, si myslím. Myslím si, že to k tomu patří, k tomu procesu, že
No. Jo, je to spíš sranda. Hele, sledujete, že ten princip, který popisujete ve své tvorbě, že se vám propisuje i ten procesismus jako do jako běžného života, anebo je to spíš naopak, že jste prostě takhle nastavení a jenom jste si našli tu správnou formu, jak budete tvořit. Jakože váš život byl procesistický a vy jste tím začali tvořit, anebo vás to trošku jako mění i v osobním životě? Já, jestli můžu teda, tak já bych viděl, že to spíš jde v souhře, že tam není jako příčina a důsledek, ale vlastně jde to fakt v souhře, protože ono vlastně je to nějaký jako otevřený myšlení, jak tady spolu bydlíme a děláme i ty podcasty občas o umění a podobně, takže vlastně se dost bavíme, takže si vylaďujeme ty názory. A myslím si, že to je takový jako otevřený k životu celkově, že přijímání těch věcí, jak přicházejí, pohled na život a smrt, duši, tohle, tak vlastně to všechno spíš jako je nějaký nastavení, který jako způsobí, že můžem takhle malovat. Hmm. Takže to není tak, že bychom vymysleli ten směr a teď by nám to šlo do života, ale spíš, že ten život se k tomu jako upíná, k té otevřenosti, že jsem, já mám takový svý heslo životní, uč se včerejškem, žij dneškem a nech se překvapovat zítřkem. A vlastně to je to ono. Takhle je to i s tím malováním. Jako. Hmm. A když jsme teda ještě u takovéhle věci, tak teď se mě to tak jako rezonovalo v hlavě ještě se zeptat, jestli vnímáte třeba na tom, jak se vyvíjíte, malíři, jak jste malovali před 10 lety, před 5 lety, teď, jestli vnímáte, že se ten váš životní, nebo ten styl, kterým malujete, jestli se jako promítá i do těch obrazů, myslím, jako ty vaše životní témata a tak, postoj k životu a vůbec. Určitě do nějaké míry ano. Jak už Václav říkal, tak lidi, kteří znají naši třeba osobní tvorbu, nás dokážou rozpoznat na tom jednom společném obraze a říká, tady to maloval Honza, tady to maloval Adam, tady to Václav a tak. Takže ono se to nějakým způsobem propisuje. Ono je takový jako zajímavý, že ačkoliv jsme všichni tři docela rozdílní, třeba co se týče, já nevím, oblíbených malířů nebo i některých jiných jako postojů, jsme rozdílní, nebo každý malujeme i trošičku jiná témata, tak vlastně se docela dobře shodujeme na tom životním, nějaký ty životní filozofii, takže tady dochází k nějakému průniku. A ono se to potom odvíjí, vlastně když malujeme to společné dílo nebo ten společný obraz, tak každý z nás se potom inklinuje k tomu, aby si bral jiné věci. Jo, že třeba jasně. Václav, který jako víc se specializuje na figuru a maluje mnohem víc portréty, tak spíš si bude brát jako figurální motivy na tom obraze. Tím neříkám, že všechny figury maluje Václav, jo? Ale spíš to bude malovat on a já budu třeba spíš malovat něco jiného, co zase baví a naplňuje mě. Takže ona tady je taková jako zajímavá souhra toho, koho co baví a vždycky je tam nějaký nutkání, že tady tu věci chce namalovat. Tak si ji namaluju já a ve chvíli, kdy mi nějaký ten zápal, nějaká trošku vášeň, tak to prostě funguje. No, to je pravda. Ona ještě teda je to velká škola, ty obrazy samotný, protože malíř jako není nikdy hotovej. Hmm. A vlastně tam jsme postavený, protože tam to je tak komplexní činnost na tyhle velké obrazy, že se nelze vyhnout právě tomu, abych já třeba dělal nějakou perspektivu. I když Adam jako perspektiva, jako architekt, tak má daleko ještě víc v malíku, nebo je to pro něj běžnější součást, tak stejně jako i Adam bude dělat figuru nebo portrét, tak i já tam budu dělat tu perspektivu. A vlastně takhle děláme všichni všechno. Hmm. A tak nás to nutí jako hrozně moc se zlepšovat s každým obrazem tím dál. Jo, každý obraz je škola. Ale tak jako to platí asi o každém obrazu, nejen po tom procesistickém. No a kde jste v tom svém procesu teď? Říkám si dobře, je tady spousta otevřených děl, jsou tady velmi zajímavé aktivity, diváci malujou s váma, vy malujete s diváky, malujete spolu. Je něco, kam byste rádi jako pokročili dál? Něco, co vás láká v tomhletom směru? No, já si zase myslím, že ono se to jako vyvrbí samo. My tady máme takový seznam nalepený na skříni, na kterým jsme si vypisali, na který si vypisujeme různý témata pro ty obrazy, takže je to docela dost jako zaplněný témata, který bychom rádi zpracovali, ale zároveň vlastně se nám do cesty přicházejí prostě další a další podněty. A
nejenom v rámci témat, ale v rámci třeba spíš i spoluprací. Že my teď už nechceme moc dělat to, že se budeme zavírat v ateliéru a tady malovat, streamovat obraz, ale většinou to dělat v nějaký vazbě ve spolupráci s někým. Jako jsme malovali třeba právě ten obraz o Liberci v oblastní galerii, kde jsme několik dní vlastně i spali a tak. A teď jedeme do Prahy malovat obraz o filmu ve spolupráci s ČSFD. Tak vlastně tímhletím, touhletou cestou chceme daleko víc jako jít ještě k těm lidem blíž. To znamená blíž z toho ateliéru, aby někdy nás můžou naživo potkávat. Já bych ještě k tomu možná doplnil jednu věc. Už jsme to tady zmínili, ale oba dva se, nebo cítíme, že jsme na úplném začátku, že objevujeme vlastně neprobádaný území, přes který nikdo před námi ještě nešel. To znamená, že tam je spoustu směrů, kudy si můžeme vydat a kudy můžeme po každý objevit něco trošičku nového. A nikdo nemůže říct, co je v tom neprobádaném území. A my se docela dost těšíme, až ty věci v tom v té neprobádané oblasti budeme objevovat a postupně budeme zkoušet a budeme s nimi zkoušet nějakým způsobem pracovat. To znamená, že se ptáš, jako co vidíme jako do budoucna, tak je dál prozkoumávat možnosti a způsoby, které nám tady, ta možnost tvorby umožňuje. Jasně, je to opravdu. Jste zástupci svého směru, držíte se procesu teď a tady, uvidíme, co bude. No, v podstatě to nejde moc jako vymyslet dopředu, ono spíš se snažíme být citliví k tomu, co je nám jako dáváno a co se po nás chce, když to tak řeknu. No, jasně, no. Jo. A jestli ještě se můžu vrátit k tomu, jak jste teďka říkali, že míříte blíž k těm lidem. Máme si to vyložit teda tak, že vás někde můžeme potkat nebo dokonce přijít na nějaké jako fyzickou příležitost, kde bude plátno, jste vy dva, nebo vy x kolik, no. A bude tam nějaká akce toho typu, že tam prostě reálně malujete. Přesně tak. Ono něco podobného už jsme zkusili třeba na konci srpna na pražské kampě, kde jsme malovali takový velkou nástěnnou malbu, asi 5x2,5 metru nebo něco takového. A to bylo vyloženě bez nějakého živého vysílání. Bylo to, a měli jsme tam prostě papír, kde nám lidi mohli psát, ať už anglicky nebo česky, vlastně ty podněty, které by mohly nějakým způsobem rozvíjet téma Rande v parku, který jsme tam v tu dobu malovali. A bylo to zase nějaká novinka, kterou jsme zkusili. A třeba když se na to zpětně koukáme, tak si říkáme, že bychom to mohli zopakovat a udělat to třeba jinak. Třeba jinak pokládat otázky, nebo jinak s těma lidma interagovat. Jo, samozřejmě, že my se s nima povídáme a diskutujeme, co by tam mohlo být, vyprávíme o tom, co tady děláme, ale myslím si, že ještě teďka nevíme všechny ty možnosti, které nás ještě třeba časem napadnou. Když jsme teda u těch obrazů, jakmile ty obrazy jsou finální, co se s nima potom děje dál? No, my ty obrazy sbíráme, kolektujeme. Super. Už jich pár máme. A ono to bylo docela vtipný, protože první obraz jsme právě, jak jsem na začátku říkal, rozstříhali na 300 kousků. A to je vlastně takový, jako, to byla hrozně zajímavá akce. Jsme udělali takový, jako, kdy jsme mohli rozeslat jako do světa v tom, že lidi si mohli právě kupovat ty kousky a k tomu si většinou koupili tisk toho obrazu, jako reprodukci a v paspartě kousek originálního obrazu. Takže my jsme to brali i trošku na začátku jako takovou investiční hru, takový jako akcie vlastně nás a naší činnosti. S tím, že ty dílky ještě vlastně máme asi tak polovinu a oni pořád zvedají cenu, že vždycky, když máme nějakou událost, akci a tak, nebo pokročíme někam v tom našem procesu, tak zvedáme cenu těch původních dílků. Takže vlastně první obraz jsme rozstříhali a děláme z něj reprodukce a lidi si můžou koupit reprodukci. A druhý obraz jsme malovali na zeď právě v té Praze, takže ten taky nemáme, takže z něho jsou taky jenom reprodukce. A to byla právě doba, kdy jsme si řekli, hele, příští už budeme dát na plátno, abychom to mohli někam převíst, vystavovat, ukazovat a tak. Takže vlastně od té doby, tak už všechny ty obrazy děláme normálně na plátna, děláme na velký plátna 3x220, což je rozměr, který jsme jako největší dokázali vyníst z ateliéru dveřma. Jinak bychom dělali i větší, ale to nám umožnil ateliér. A takže od té doby vlastně sbíráme ty obrazy a chceme, až se jich dost nahromadí, tak udělat vlastně velkou výstavu. My teda vystavujeme čas od času i samostatně. Teď končí zrovna výstava v Liberci, že v různých institucích byly různý obrazy vystavený. A jde nám o to, až jich bude fakt hodně, tak udělat jako opravdu velkou výstavu, kde budou ty obrazy rozanimovaný a bude to vlastně fakt, jako chcem se na tom jako dát záležet.
Ale jinak ze všech děláme reprodukce vlastně a je možné si zakoupit reprodukce těch obrazů ve třech velikostech, co máme. Jo. To je vlastně takový nějaký způsob obživy, který teď máme. Ty reprodukce si děláme sami, sami si fotíme. Obešli jsme všechny tiskárny, které jsou tady v Libereckém kraji, aby jsme našli tu nejlepší možnou tiskárnu, která nám to dokáže vytisknout nejlíp a tak dál. Takže to je vlastně to, jak se ty obrazy teďka dostávají do světa. A jak říkal Václav, cílem je udělat vlastně velkou výstavu, až jich bude třeba 10, 12 nebo něco takového, a ukázat lidem vlastně ten procesismus jako takový a ideálně to ukázat do celého světa. Jo, děkuju za tu odpověď, že vlastně já jsem tomu mířil. Chtěl jsem se vlastně zeptat, jestli když někdo se pak podívá na nějaký obraz a rezonuje mu to a říká, to bych chtěl mít doma, tak jestli vlastně je nějaká možnost, a budou určitě lidé, kteří třeba řeknou, já chci mít ten obraz tak, jak byl, taky mám velkou stěnu doma, tak si tady ten velký, jestli to vůbec jako je prodejné, ale vy na to odpovídáte způsobem, že určitě teď ne, protože chystáte, řekněme, velkou výstavu, až jich bude hodně, ale zároveň si ti lidi můžou teď už třeba něco pořídit vlastně formou, jestli to správně chápu, je to vlastně plakát, který se potom třeba zarámujou. Je to tisk na plátno, je to normálně na plátně napnutý na blindrámu a je to jako v dobrý kvalitě. Jenom ještě k prodej těch velkých obrazů, ono je to tak, že my to nikdy moc jako neprezentujeme, ale ono v podstatě i ty velký obrazy byly k prodeji, akorát za hodně peněz. A hlavně s takovou, záludnou podmínkou, že vlastně ten, kdo by se je koupil, tak nám je bude muset po dobu 10 let půjčovat na všechny výstavy. Takže až jako po 10 letech by ho mohl mít opravdu jako trvale pověšený doma v obýváku, být jako opravdovým vlastníkem. No, on to není moc, ale obraz na pověšení do obýváku, protože málo kdo má stěnu 3x22 metru jen tak jako volnou, aby se tam se to dal obraz. No, člověk jako taky potřebuje malinko poodstoupit od toho obrazu, aby ho mohl navnímat celý. Takže vlastně my ty printy nebo ty reproduce, které děláme, tak největší je 160 na 120 cm, což už samo o sobě je docela panel. A co jsme se koukali, tak tam téměř jako, nebo 99% všech detailů tam je viditelných a jako nalezitelných. Ty reprodukce si myslíme, že fungují docela dobře, protože máme vyzkoušeno, že lidi baví i ty reprodukce a dá se těma reprodukcema nebo těma obrazama takhle natištěnýma zabývat taky jako dlouhé hodiny. Lidi nám jako furt píšou, že si třeba koupili reprodukci, mají už doma rok a pořád tam nacházejí nový a nový věci v tom obraze, což je super. Já jsem rád, že si to takhle říkáme, protože já jsem třeba osobně jako v malování úplný laik, tak si to potřebuju vlastně takhle jako přesně zaškatulkovat, abych to dobře pochopil. A tak děkuju. A víte, co mě zajímá? My většinou, když se díváme na nějakou profesi, nebo já se dívám jako na malíře, tak mě okamžitě jako vyhlesne takové, jako že to jsou jako všichni to, žijou bohemským životem. A chtěl jsem se vlastně zeptat, jak malíř funguje? Má třeba nějaké jiné koníčky, než souvisí jenom s malováním? Jako čistíte si nějak hlavu z malování? Je něco, co můžete třeba v tomhle směru jako prozradit? Jako určitě. Tam se už jako odlišujeme samozřejmě. Každý máme trošičku jiný třeba záliby a tak. Já mám hodně rád filmy, čtu. A třeba vlastně z toho jako malování, tak já bych to začal trošku možná odinut, protože my nejsme nikdo jako studovaný malíř. My nemáme tu cestu prošlápnutou vlastně pro to udávání té práce přes akademii, ale my jsme se všichni rozhodli vlastně pro to malování jako z úplně jiných směrů. A já jsem vyučený strojní zámečník, takže mám blízko i k řemeslu, takže mě vlastně baví si jako utvářet prostor kolem sebe, že třeba vlastně, jak tady sedíme v tomhletom koutu, tak tohle to jsem čalounil, to jsem obkládal, ty zdi, to vlastně všechno jsem tady nějakým způsobem jako budoval. A zároveň mě baví sochařit a šťourat se do všech možných jako takových jako věcí. Já to mám tak, že jsem měl spoustu koníčků. Bubnoval jsem, dělal jsem pár show, dokonce jsem byl nějakou dobu v cirkuse, vystupoval. A já jsem všechny ty koníčky postupně vlastně odkládal, abych mohl více a víc malovat. To znamená, že poslední věc, kterou jsem odložil na hřebík, bylo focení, kterým jsem se zabýval docela dost. A vlastně poslední dobou už v uvozovkách jenom maluju. O
bohemském životě bych si mohl nechat jenom zdát. Poslední skleničku vína jsem měl asi tak zhruba před měsícem, jenom aby jsme se tak jako dostali do nějaký perspektivy. Takže je to hodně o tom malování. Jinak jako co dělám, abych si vyčistil hlavu, tak chodím do přírody, čtu, medituju. Občas, teďka poslední dobu přemýšlím, že bych občas zase něco nafotil třeba. No, díky, já jsem překvapen, že opravdu jsem si myslel, že jak jsem viděl ty obrazy, jsou nádherné a na mě působí jako zcela profesionálně a perfektně. A vlastně vy jste mi teďka vlastně řekli jednu věc, že opravdu člověk v životě může, co chce, stačí, aby šel za svým srdcem a nebál se překážek a pokračoval, protože tak jak jste to vlastně napopisovali, kdo jste, z čeho jste vznikli, co vás baví, tak mám pocit, že vy v tom procesu vlastně jste pořád. Vy se vlastně jako neustále vyvíjíte a je úplně jedno, z čeho člověk vyjde, ale chce kráčet. Ale říkáš to úplně přesně a vlastně to je taková naše velká filozofie, kterou jsme vlastně, kterou pouštíme do světa ještě dřív, než jsme začali s procesismem, tak vlastně v těch našich podcastech a tak je to hodně zaměřený na to, že člověk se učí tím, že tu věc dělá, že tady my nikdo moc nevěříme jako v instituce, aby, že dostanu nějaký glejt na to, že něco umím. Hmm. Známe se s lidma, kteří jako mají tu akádu za sebou, jsou tam samozřejmě i dobrý výtvarníci a jsou tam i dost mizerný výtvarníci, když to řeknu úplně jako na plnou hubu. A vlastně ten papír nezaručuje vůbec nic. Jo. To, jakým způsobem se to člověk naučí nebo kam až jako v tom dojde, tak je vyloženě jako individuální nějaká investice energie. A je to úplně... A navíc ještě ke všemu je na tom dobrý, že člověk může začít kdykoliv, protože když jsem měl výtvarnou školu, tak jsem tam mohl sledovat i seniory, kteří vlastně do toho vstupovali až vlastně po tom, co si odpracovali ten pracovní život a pak na starý kolena začínali, mohl jsem vidět jako to zlepšení, jak v poměrně krátké době ty lidi dokázali jako se dostat nějakým výsledkům. No, já si myslím, že neexistuje nic, co by člověk nedokázal, když se proto rozhodne. Jo, pro mě byla třeba právě že důkaz to moje cirkusáctví, kdy jsem někdy v 9. třídě viděl nějakého kamaráda, jak žongule s ohněm, a tehdy jsem si řekl, jo, to se chci naučit. Když mi to dal do ruky, teda nezapálený, tak mi to 20krát spadlo na zem, 6krát jsem se s tím praštil a potom jsem řekl, ježiš, jak to někdo může umět. Ale ve chvíli, když to člověk dělá, tak se to prostě naučí. Ale to samý platí i pro kreslení, respektive malířství. Já vlastně, co si pamatuju, tak maluju, nikdy jsem nepřestal. Maloval jsem po celou základku, střední, vejšku, tam mi to teda tolerovali aspoň. A už nějak jako jak to říct, osvědčilo se mi, že když to prostě dělám, takže se to dá naučit. A člověk prostě tomu akorát musí obětovat ten čas, mít tu vůli a prostě ono to jde. A potom všechny věci okolo jdou člověku naproti, když jde po nějaké své cestě. Já ještě rád uvádím příklad jako jednoho z největších nevzdělanců v malířství všech dob, což byl Vincent van Gogh, který byl vlastně naprosto mimo akademický a byl, jaký byl. A kam to dotáhl? No, tak on, no, kam to dotáhl. Přesně tak. Chtěl bych to parafrázovat, pak nakonec skoro nikoho na jednu stranu neposlouchal, že? na jednu stranu, jo. Jo, mně se to moc líbí, protože už vás osobně nikdy nebudu nazývat malíři, protože vy dva jste skuteční procesisté. Protože se to rodí v procesu a je úplně jedno z čeho kam, ale ten proces. Je to krása. Je to skvělý a hlavně je to velká sranda. Ale my se tomu pořád smějeme. My vždycky něco vymyslíme, nějakou blbost a pak se ukáže, že to bylo vlastně jako dobrá věc. A někdy nás fakt jako fascinuje, jak ty věci k nám přicházejí a co se vlastně jako děje. Je to permanentní taková jako jízda. Já mám ještě dotaz na ty diváky. Já rozumíme teď už tomu procesu, jak to vlastně to dílo vzniká. Čeho si vy zaprvé třeba ceníte na těch divácích, kteří s váma komunikujou? A nebo co vás třeba překvapuje v rámci toho, když s váma komunikujou? A jestli tam, jak ta interakce, jak ji vlastně vnímáte? Mě teda...
Jo. Mě teda jako nikdy nepřestává překvapovat, jak jsou lidi různí. Protože vlastně člověk, když je uzavřený v nějaký svý realitě, v nějaký svý bublině, tak vnímá život a nějaký hodnoty nějakým způsobem. A najednou ve chvíli, kdy se člověk jako rozhlédne třeba prostřednictvím toho livestreamu, nebo ve chvíli, kdy za něm začnou chodit úplně cizí lidi, kteří mají úplně jiný pozadí, smýšlení, mentalitu, tak je zajímavý vlastně pozorovat ten, nechci říct střed, ale vlastně ten rozdíl. A vlastně právě tady ti lidi tou svojí rozdílností pohledu na věc, myslím si, že právě formují ty obrazy, aby vypadaly tak, jak vypadají. No, je to ještě trošičku náročnější v tom, že vlastně k tomu, aby ty lidi se jako spojili s tím obrazem a přinášeli jako dobrý podněty do něj, tak mám pocit, že tam musí jako fungovat chvíle nějaká harmonizace toho člověka tím obrazem, nebo i náma, dejme tomu, v tom procesu. Je třeba vlastně lidi, kteří, když to děláme někde jako právě v parku nebo tak, jako na té kampě, tak vlastně když jdou lidi okolo, přijdou tam úplně nově, tak většinou dávají jako mnohdy i blbý podněty samozřejmě, anebo dávají i podněty, které mají být jenom jako, že legrační, prostě zhulená žížela. No. Ale vlastně tomu obrazu to úplně neposlouží, jako tomu, aby to dílo vlastně mělo nějaký ten přesah nebo šlo nějakou zajímavou cestou. Ale samozřejmě ne, že bychom se bránili takhle vtipným věcem, vlastně v těch obrazech je spousta takových vtipných momentů. Ale spíš jde o to, že vlastně ty diváci ideálně, když jsou při tom procesu jako delší dobu do něj jako vtažený a pak vlastně je krásný sledovat, že na tom streamu se vytvářejí vlastně i komunikace mezi těma lidma jako nejenom směrem k nám, ale mezi nimi navzájem. To znamená, že vlastně i přes ty streamy a přes to malování se i dost lidí jako seznámilo, kteří pak třeba přijeli na nějaké naše vernisáže a vlastně se potkávají, znají se, baví se spolu na tom chatu, už když tam někdo přijde, tak hned ho ostatní zdraví a tak. Že se vytváří jako určitá komunita vlastně nadšenců, který jsou s náma takhle. Já jsem to otevřel, protože jsem měl, jak jste se k tomu vyjadřovali, jsem měl pocit, že vlastně při tvorbě toho obrazu jsou někteří, kteří mají v ruce štětec, to jste vy, ale malujou i ti, kteří ten štětec v tu chvíli nemají. A to jsou ti diváci. Jako kdyby to dílo, jakože ten štětec nehraje roli, kdo maluje, jako někdo to fyzicky provede, to jste vy, ale jak se do toho zapojujou, tak je to vlastně tímhle způsobem. Jo. Ano. Je to tak. No. Ale je to tak. A ono hlavně, myslím si, že z toho diváckého hlediska je hrozně zábavný, když vlastně dají fakt dobrý podnět, který se propíše do toho obrazu. Že můžou říct, tuhle věc jsem vymyslel já. Že to vlastně pro ty lidi zajímavý. Jo, že, a mnohdy je to ještě tak, že není to přímý nápad, nebo hned, že by vlastně ten na první dobrost to zapsalo, ale vlastně ten člověk něco nahodí a pak se to chvilku ještě přepinkává vlastně mezi náma a těma divákama a tuníme to k tomu, že se dospěje k nějakému výsledku až vlastně cestou, právě tím brainstormingem. Prostě ty nápady se postupně kultivujou. Málo kdy se ten nápad jako na první dobrou nadhodí jako skvěle. Je to vlastně tak, že my se vždycky snažíme pro ten daný obraz a pro to daný téma najít co možná nejlepší jako řešení. Takže když nám někdo řekne prostě nějaký nápad, tak my řekneme třeba, právě řekne zuchovanou žíželu, my řekneme dobře, ale proč? Čím to jako obohatí ten obraz? My vlastně od toho našeho prvního obrazu nejsme jako malíři na přání, že bychom opravdu namalovali s proměnutím každou blbost, kterou nám lidi napíšou, protože často většinou lidi, kteří přijdou k tomu procesu prvně, tak právě mám takový pocit, že si chtějí spíš jako vyzkoušet, co všechno dovedeme namalovat. Jo, a třeba přemýšlejí, jako, jak nám dát jako nějaký, jako nějakou záludnou věc, aby jsme tam namalovali, protože by se chtěli jako podívat, jak se s tím poradíme. Naposledy jsme tam měli namalovat nějakého neviditelného pana Taua nebo něco takového. My jsme o tom chvilku přemýšleli a řekli jsme, že už tam je namalovaný, protože je neviditelný. A jako je to opravdu o té kultivaci těch nápadů a hledání. Jo? Je to vždycky o tom hledání. Takže občas se nejdřív potřeba kultivovat diváka. Ano. Úplně mi to připomíná, když jsem četl od nějakého chytrého člověka, že vesmír a vůbec celé duchovno je ve své podstatě velmi seriózní věc. A vy to popisujete vlastně velmi podobně, jako kdyby tou vzájemnou komunikací dochází ke kultivaci
těch nápadů, které jsou na počátku spíše zaměřené na to možná zaujmout, být vtipný, vyjádřit se a být hodně vidět, až po tom, kdy vlastně pak ti lidé pronikají do skutečného díla. Mám takový pocit z toho. Říkáš to přesně. Ono se musí pronikat k jádru věci a to asi nejenom u malířství. A není to úplně jako hned, no. Jako než se propracuje povrchem do nějakých jako hlubin, tak to trvá. Já bych ještě možná řekl, že vlastně co se týče těch obrazů, tak my tam máme vlastně obrazy, které jsou jako lehčí, které jsou méně vážný. Méně vážný, nechci říct jako povrchní, ale jsou méně vážný, ačkoliv vlastně vážný taky blbý slovo, ale nejsou tak jako hluboký, jsou takový zábavný a pak máme obrazy, které vlastně ale jako musí jít nutně do nějakých větších jako hlubin. Jakože třeba obraz ten o zvířatech, nebo vůbec ty první dva, nebo ten noční, tak to jsou vlastně takový jako fakt hezký obrazy, který nějaký přesah se tam určitě najde, ale pak když jsme malovali třeba ten obraz o člověku, nebo jako naposled o snu, tak ty si vyloženě jako říkají o takovou jako hlubší revizi toho tématu. To znamená, že se snažíme opravdu jako ten obraz dát mu všechno, co by měl mít, na nic jako nezapomenout. Jestli můžu, tak třeba u toho člověka ve chvíli, kdy jsme měli namalovat jako člověka ve smyslu lidství, tak ona tady byla strašně dlouhá debata, jak vlastně to lidství znázornit, jestli to má být dualita muž, žena, nebo vlastně zrození smrt, nějaký jako lidský typy, sangviny, cholerik a tak dále. Až vlastně po dlouhých debatách tady i s diváky mezi náma se někdo ozval s tím, že na to jdeme strašně složitě a proč jako nenamalujeme jako skupinu lidí okolo ohně, což bylo vlastně to pravý. Protože vlastně lidi okolo ohně jsou výjev starý jako lidstvo samo. A vlastně vznikl z toho obraz, kde okolo toho ohně, který symbolizuje nějakou životní sílu, nějakou energii, stojí dav archetypů lidí. Takže jsme s těma divákama vymýšleli, jaký všechny archetypy by se tam měly objevit. A takže jsou tam archetypy hodný, zlý, krásný a podobně. Ale všichni z těch lidí mají takovou hvězdičku u sebe, která znázorňuje duši. To znamená, že vlastně ten obraz říká, že nejenom, že všichni lidi jsou různí, ale všichni lidi mají duši a je tam vlastně nějaká jako znázorněná ta cirkulace, což je zase nějaký náš jako světonázor, který nikomu jako nechceme nutit, ale snažili jsme se opravdu to téma vzít co nejkomplexněji. Takže ono na první pohled tady vidíte nějaký výjev lidí okolo ohně, ale ve chvíli, kdy to začnete, nebo ve chvíli, kdy to divák začne zkoumat trošičku jako hlouběji, tak tam začne přicházet na nový a nový věci a odkrývat další a další vrstvy. Já bych možná ještě doplnil k tomu, že vlastně z těch jako témat hlubších, tak nás dost zajímá ještě i téma smrti a vlastně už díl jako přemýšlíme o obrazu, který bychom chtěli malovat v hospicu s umírajícíma. Ne s každým samozřejmě, my už jsme si trošku jako i mapovali, máme kamarádku, vrchní sestru v jednom hospicu, takže už jsme si jako zjišťovali, co je vlastně potřeba a tak. Ale je to vlastně náročný téma, kterým se budeme muset díl povinovat i nějakým jako dobrovolnictvím a tak a vlastně strávit s těma lidma dost času. Ale vlastně chceme namalovat obraz, který mohl být vlastně takovým jako záznamem lidí, kteří jsou fakt na konci té životní cesty a můžou si něco říct do toho obrazu a nějak tam vkládat takovýhle jako poselství. To znamená, že vlastně i v těch jako zajímavějších, hlubších tématech máme třeba i takovouhle jako vizi obrazu, který chceme namalovat. A jak říkám, to ještě chvíli, to ještě necháme zrát, mám pocit, že na tohle to vlastně je čas. To je silné téma. Speciálně to poslední je velmi silné téma a já osobně vnímám, že pokud se vám tohleto podaří zrealizovat nebo budete realizovat, tak já doufám, že my budeme velmi rádi potom i naslouchat vašim zážitkům a tomu, co jste nejenom prožili, ale třeba jak to i vidíte a natočíme třeba k tomu něco dalšího. Co říct na závěr k procesistům? Za prvé moc děkuju za nádherné uvedení do malování teď a tady a vůbec do toho, jak může život být sám o sobě jedno velké plátno. A je jedno, kdo má v ruce štětec, mám pocit, ale že malovat můžeme všichni.
To určitě. A chtěl bych sem zároveň moc jako poděkovat za to, že jste nás takhle jako obohatili a vůbec nám otevřeli. Já myslím, že i kus sami sebe, jak žijete, jak fungujete a jak si na tom světě vlastně vytváříte ten prostor pro sebe. Moc děkujeme a budeme se těšit na viděnou a doufám, že se někde potkáme i s vašima výtvorama, třeba živě, anebo třeba online. Hele, mi moc díky za příležitost zase o tom takhle promluvit, protože vlastně samozřejmě chceme, aby co nejvíc lidí se o tom jako dozvědělo i z toho důvodu, aby ten hlas, který promlouvá do té tvorby obrazů, byl vlastně ještě silnější, aby jsme zasáhli jako větší skupinu lidí, kteří budou mít tu chuť a tendenci se vyjádřit k určitým tématům a pomůžou nám vlastně tvořit ty další a další obrazy. Takže za každý takovýhle příležitost jsme vždycky vděční. Ano, přesně tak. Děkujeme za pozvání. Moc děkujeme. Mějte se krásně. Taky se mějte. Ahoj. Ahoj.